Hezké odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. No a protože je dnes datum takové, jaké je, tak ani my se nevyhneme událostem, které se udály před 50 lety. Přečteme si k tomuto úvahy pana Petra Hampla, které vyšly dnes na serveru proti proudu. Spor o 8.60. Univerzální strašák pro manipulaci historií. Nic přelomového se nestalo. Osudové zlomy jsou jinde. Máme dnes v mnohem méně svobody než za husáka k budoucnosti jinudy. Petr Hampl předkládá dvě verze historie ve vztahu k výročí, jež v kontextu dějin přes všechnu svoji symboliku, těžké osudy a resentimenty je záměrně přeceňované a cynicky zneužívané. Nebojte, Nebudu vyvracet vyprávění o tom, jak zásah v uvozovkách bratrských armád v roce 1968 odvrátil pokus imperialistů o obsazení a zotročení Československa. Narazíme na něj příliš zřídka, než aby mělo smysl s ním ztrácet čas. Nicméně zůstávají ještě dva další příběhy. Ten první můžeme zjednodušeně označit za sluníčkový a vypadá přibližně následovně. 1950. V českých zemích brutální stalinismus. 1960 v českých zemích brutální stalinismus. 1967 v českých zemích brutální stalinismus. 1968 pražské jaro a v zápětí sovětská invaze. 1969 nejistý rok. 1970 v českých zemích brutální stalinismus. 1980 v českých zemích brutální stalinismus. 1988 v českých zemích brutální stalinismus. 1989 sametová revoluce. Vstup do Evropské unie a do NATO. 2018 Putin způsobil, že obyvatelé přestali být spokojeni. Je zapotřebí bránit nejlepší režim všech dob všemi prostředky. Málo kdo vám předloží takto kompletní popis. Když ale posloucháte funkcionáře ODS, Top 09, Pirátů a dalších neomarxistických stran, nebo když si pustíte veřejnoprávní média, pracují právě s takovou verzí historie. A méně vzdělaní mladí lidé si opravdu myslí, že vstup do Evropské unie a NATO proběhl zároveň se sametovou revolucí, protože přesně takový dojem je cíleně vytvářen. Je vytvářen k tomu, aby ospravedlnil politické akce, které by jinak byly jen obtížně obhajitelné. Jenže ve skutečnosti probíhaly dějiny poněkud jinak. Zhodný je vlastně jen začátek. Podtitulek první dvacetiletí. 1950 v českých zemích brutální stalinismus. 1953 umírají Stalin a Gottwald v českých zemích končí politické procesy. 1956 komunistická strana oficiálně uznává v uvozovkách přehmaty, což je cudné označení pro teror vůči nevinným lidem. K žádné dramatické změně ale nedochází. Většina stbáků zůstává na svých místech. 1960 až 61. Propuštění většiny politických vězňů. 1965. Opatrné občasné rehabilitace. 1967 brutalita režimu klesá. Většina obyvatel může dýchat o něco lépe než předtím. Totalitní režim se postupně přeměňuje v autoritativní. Existuje všeobecné očekávání, že uvolňování bude pokračovat. Co tedy vlastně přinesli šedesátníci? Poměry se zlepšovaly a byly by se dále zlepšovaly i bez nich. Chtěli celý proces urychlit? Možná. Nelze se ale vyhnout podezření, že bývalí funkcionáři, kteří se podíleli na brutálních represích 50. let a nyní byli odstrčeni, se chtěli znovu dostat na výsluní za každou cenu. Urychlili tedy v uvozovkách demokratizaci, ovšem za cenu narušení stability systému. Většině komunistických papalášů bylo nejspíš úplně jedno, jaké knihy budou češi číst, nebo jestli jim bude povoleno drobné podnikání. Narušení celého systému ale vnímali jako osobní ohrožení, logicky následovala panikářská reakce, orgie, neschopnosti a nakonec úplně nejhorší ze všech možných řešení tanky v ulicích českých a slovenských měst. Podtitulek: A jak to bylo dál? 1969. Normalizace. Nedá se ani vzdáleně srovnat se stalinismem, nicméně panikářská reakce nejistého režimu měla dramatické dopady na životy statisíců lidí, včetně toho, že se znovu uvolnil prostor pro spoustu zakomplexovaných magorů, kteří se mohli v rámci v uvozovkách prověrek vybíjet na mnohem schopnějších a slušnějších lidech. 1975. Normalizace už je pryč a režim pokračuje v opatrném uvolňování. V podstatě navazuje na bod, kdy zlepšování zarazili dobrodruzy z roku 1968. 1980. Režim je ještě mírnější. Určité represe probíhají spíše ze setrvačnosti, než že by o režim systematicky, než že by o ně režim systematicky usiloval. Reálnou moc totiž drží sítě vexláků a milouchářů. Komunistickým funkcionářům nezbývá, než se s tím smířit. 1986. Uvolňování pokračuje. Pár estébáckých magorů a domovních důvěrnic ještě řádí, ale většině lidí se podařilo vytvořit si vlastní životní prostor, do kterého režim nezasahuje. Znovu veřejně vystupují Plastic People, Jasná páka a další zakázané kapely. A to nejen v okrajových klubech, ale přímo v prostorách komunistického Sjezdového paláce. 1989 až 1990. Režim se hroutí z důvodů, které jsou dosud nejasné a diskutované. 1995. Potenciál vytvořený před rokem 89 se projevuje naplno. Stačilo poskytnout lidem svobodu a přestat je šikanovat. Vznikají tisíce nových firem, země prochází největším investičním boomem v dějinách. Hovoří se o středoevropském ekonomickém tygru. 2000. Ekonomická situace je komplikovanější, roste vliv korporací, české banky privatizovány globálním skupinám za nulovou cenu, zlatý poklad centrální banky je prodán zoufale pod cenou. Poprvé od 30. let se objevuje nezaměstnanost jako vážný sociální problém. 2004. Česká republika vstupuje do Evropské unie. Fakticky se vzdává národní suverenity. Během několika let se mění poměry tak, že pravomoci místní vlády jsou omezenější než v dobách sovětského bloku. Zahraniční korporace rychle zvyšují objem svého majetku na úkor místních firem probíhá likvidace českého zemědělství a některých průmyslových oborů 2018. Ti občané České republiky, kteří mají srovnání, zjišťují, že se cítí méně svobodně než v posledních letech husákovského režimu. Školství je více ideologické, veřejné investice jsou nula a životní úroveň podstatné části obyvatel klesá nebo přinejmenším stagnuje. Nadnárodní elity připravují nahrazení Čechů jako etnika arabským a africkým obyvatelstvem. Zkrátka příběh českých zemí v posledních 50 letech je složitý. Je velmi obtížné v něm najít jeden rozhodující bod a je nesmyslné tvrdit, že v roce 1968 se stalo něco přelomového. Na rozdíl od let 1938 a 1948. Dramatické přeceňování významu srpna 1968 to je jenom taková ideologická berlička pro ty, kdo pro národ nemají žádnou vizi a ani nemají co jiného nabídnout nezbývá jim tedy než strašit lidi a ospravedlňovat současnou represi vzdálenou minulostí. Další článek je rovněž z protiproudu parlamentních listů a jeho titulek zní Krize v USA. Společnost se polarizuje. Na obzoru občanská válka, solidarita a křesťanská smířlivost již nefunguje. Civilizační rozvrat a bezbřehá zášť liberálů. Trump je symbol důsledků i příčin, tápající lidé nástrojem zla článek vyšel včera a napsal ho Avigdor Eskin. Avigdor Eskin rozebírá ideologické a sociální aspekty vývoje současné americké společnosti, která se dost možná nachází na pokraji rozvratu. Ideologická krize v USA je zvláště patrná na příkladu demokratické strany. Podle průzkumu, který nedávno provedla společnost Gallup, má 57% příznivců této strany pozitivní vztah k socialismu a pouze 47% se přiklání k principům fungování tradiční tržní ekonomiky. Bylo by bez pochyby odvážné předpokládat, že většina respondentů má velmi neurčitou představu například o učení Karla Marxe, avšak z nejnovější studie o společenských trendech je patrný hluboký odpor k původnímu systému a převládá touha po jakési změně. Podtitulek Radikalizace menšin. Nedávné vítězství mladé radikální socialistky Alexandrie Ocasio-Cortésové v primárkách Demokratické strany v New Yorku se stalo spouštěčem intenzivní diskuze o nových trendech v americké společnosti, kterou nelze nazvat jinak než bezprecedentním společenským a politickým rozvratem v zemi. Zvláště vnímaví lidé vůči domácí americké politice o tom začali mluvit také po fenomenálním úspěchu nesystémového kandidáta z demokratické strany Bernie Sandersa. Vlna střetů mezi radikálními skupinami v uvozovkách alternativní pravice a neméně radikálními socialisty a afroameričany načas utichla, ale její ozvěny jsou pevně přítomny ve veřejném diskurzu. To vše burcuje neustále vzpurná nálada mezi islamisty, kteří pronikli do demokratické strany a mezi nimiž se zvláště proslavila svojí nesměřitelností Sandersova oblíbenkyně Linda Sarsurová. Zároveň se kandidátem do kongresu z Třetího okrsku Čikéga nedávno stal člen, v tomto případě opravdu, neonacistické skupiny Arthur Jones. Podtitulek Riziko občanské války. Výše uvedené příklady se týkají radikálnější stránky americké domácí politiky, ale současně se jeví jako vážné příznaky krize. Není pochyb, že aktuálně nejvýznamnějším faktorem v uvozovkách radikalizace a polarizace je přítomnost v uvozovkách nesystémového prezidenta, který mění pravidla hry. Jeho snaha skutečně splnit předvolební sliby je ze strany jeho op oponentů rovněž vnímána jako nesystémový radikalismus. Otevřená výzva bývalých S z pravodajských tajných služeb USA v závorce Johna Brennena, Michaela Haydna a Michaela Morela, aby jejich současní kolegové rezignovali na své funkce, neměla účinek. Nicméně samotný fakt, že vysocí důstojníci strhli pokřik, který hraničí s občanskou neposlušností, je v USA nebývalý jev. Zvýšená míra společenského varu se odráží v nedávné studii vydavatelství Rasmussen Reports. Asi třetina voličů v USA věří, že USA čeká v příštích pěti letech občanská válka. 59% se obává, že liberální oponenti prezidenta Trumpa se mohou uchýlit k násilí podtitulek Nic není jako dřív. V minulosti existovalo mnoho styčných bodů a široký konsenzus mezi americkými konzervativci a liberály, což se odráželo i v případném hlasování demokratů v kongresu spolu s republikány na podporu jejich iniciativ a naopak tak například liberál z demokratické strany se mohl stát jestřábem v otázkách zahraniční politiky a kovaný republikán mohl hlasovat proti většině svých stranických kolegů za povolení potratů. Dnes tomu tak není. Pokud máme důvěřovat průzkumům, potom Institut Pew zjistil, že v roce 1994 podporovalo konzervativní politické a ideologické postuláty 64 dotázaných voličů republikánské strany, v roce 2004 to už bylo 70% a v roce 2014 celých 92%. Podobné výsledky byly získány také z průzkumů voličské základny demokratické strany. V obou případech jsou lidé uzavřeni ve svých vlastních představách a projevují čím dál menší ochotu pochopit postoje svých rivalů. To vytváří problém pro fungování státních institucí. V nedaleké minulosti prezidenti přicházeli a odcházeli, ale státní aparát pracoval bez konfliktů. Prezidenti přinášeli vlastní metody a propagovali vlastní myšlenky, ale nedostávali se do stavu nesměřitelného ideologického konfliktu se svými oponenty. V současné době je i systém státní služby mimo politiku stále více ohrožen. Vidíme to na případě válečného tažení ze strany bývalých ředitelů tajných služeb proti prezidentovi Trumpovi a proti jeho pokusům smířit se s Ruskem. Podtitulek: Rivalita na nejvyšší úrovni. Cesta k rozpolcené polarizaci mezi republikány a demokraty je patrná i v kongresu. Profesor Carltonské univerzity a odborník na volby Steven Scher vypracoval studii, podle níž v roce 1968 mělo mnoho republikánů a demokratů identický světový názor. Kromě toho tehdy existovali ultrakonzervativní demokraté a ultraliberální republikáni, což se odráželo i v jejich hlasování. A v roce 2008 už nic podobného pozorovat nelze. Aby toho nebylo málo, současný kongres je nejvíce polarizovaný za celou historii od roku. 1870. Nikdy předtím neexistovalo podobné nekompromisní stranické rozpolcení. V takové situaci je nevyhnutelný rozsáhlý střed, čímž nutně utrpí i státní instituce. To lze vidět na schvalování rozpočtu a ve zvyšující se rozpolcenosti nejvyššího soudu. Politická rozrůzněnost americké společnosti byla dříve kompenzována vysokou úrovní religiozity američanů. Ta sice nebyla tolik patrná u obyvatel velkých měst, ale zásadně utvářela sociální ráz a způsob života na venkově. Podtitulek Eroze duchovnosti. Nedávný průzkum úcty Američanů k Bibli, který publikovali noviny Washington Times, poukazuje na pokračující zájem o knihu knih ve Spojených státech. 58 Američanů tvrdí, že Bible vážně ovlivnila jejich světový názor a 53 se k jejím textům obrací alespoň jednou týdně. Přesto však obecná úroveň religiozity klesá. Na otázku zda věří v Boha sice 80% Američanů odpovídá kladně, ale pouze 56% potvrzuje víru podloženou biblickými zdroji. Čili tento obecný základ společné báze rovněž podléhá erozi. Navíc dříve odsuzovaná rostoucí role televize a internetu dnes představuje univerzální fenomén. Americká společnost se prostě zjevně pohybuje směrem ke hranici nezvládnutelné radikalizace. Tento problém se ovšem netýká pouze Ameriky, ale celé západní civilizace, která pod praporem liberalismu rezignovala na tradiční hodnoty. Jedná se o takové hodnoty jako duchovně podložená zdrženlivost, oddanost vlastní zemi, vlasti a národu, nedotknutelnost tradiční rodiny, úcta k otci, úcta k předkům či nadřazenost zájmů celku nad zájmy jedince. Nezbývá, než si položit otázku, Ký bono, kdo tohle chce, mnozí tušíme. A teď jedna opatrně optimistická zpráva z dnešních parlamentních listů. Konec socialistů a solidarity. Ve Švédsku jdou rychle nahoru odpůrci Merklové. Německý magazín Die Zeit se věnuje švédským parlamentním volbám, které se budou konat 9. září. V zemi zaslíbené socialistům může dojít k politickému zemětřesení a k moci se mohou dostat euroskeptičtí a protiimigrační švédští demokraté. Průzkumy ze Švédska ukazují, že pokračování stávající vládnoucí koalice, kterou tvoří socialisté a zelení, nevypadá příliš realisticky. Socialistům je přisuzováno kolem 25% a zelení se pohybují na hranici 5%. Naopak socialistům dýchají na záda umírnění a švédští demokraté, kteří se přetahují o druhé místo s přibližně 20%. Do povoledního vyjednávání potom může zasáhnout i strana středu, která by mohla získat až 10%. Německý magazín předpovídá, že po Finsku a Norsku se politická mapa přepíše také ve Švédsku. Časy, kdy socialisté dominovali, jsou pryč. Nahradit je nyní mohou vládě švéd... ve vládě švédští demokraté, kteří se přitom pohybují ještě více napravo, než je tomu u podobných stran v severských státech Evropy. Politoložka Anika Fredenová z Univerzity v Karlštatu míní, že by švédští demokraté mohli tvořit základní stavební kámen menšinové konzervativní vlády. Novinkou je ve Švédsku také skutečnost, že poprvé jsou zdříve dříve démonizovanými švédskými demokraty připraveny spolupracovat ostatní strany. Doposud něco takového bylo tabu. Parlamentní systém je založen na tom, že složení parlamentu určují voliči. Politici nemohou volební výsledek ignorovat, cituje Vícajt slova šéfa umírněných Tobiase Bilstréma, který tak naznačil, že jeho strana je připravena ke spolupráci. Ještě před několika lety přitom byly umírnění od švédských demokratů vzdáleni. Migrační krize však vše změnila a umírnění se v oblasti přistěhovalecké politiky od švédských demokratů v mnohém inspirovaly. Trend oslabování tradičních stran a přechod voličů k novým stranám je podobný tomu, co se děje v Německu v případě Alternativy pro Německo, které je aktuálně druhou až třetí nejsilnější stranou. Píše D. Zeit. Spolupráci umírněných a švédských demokratů aktuálně brání především postoj strany středu a její šéfky. Anny Léfové. Tato politička se na rozdíl od umírněných stále velmi ostře staví proti případné spolupráci se švédskými demokraty. Její strana v minulých volbách získala asi 4%, ale letos by to mohl být více než dvojnásobek. Sestavit stabilní vládu bez strany středu a pouze se švédskými demokraty nebudou umírnění schopni. Uzavírá D. Další zpráva z parlamentních listů je naopak tragická. Německo: šok v Drážďanech, nechutný čin, více o znásilnění Češky mužem tmavé pleti. Článek vyšel dnes. Server TSG-24, který přináší informace z Drážďan, informoval o tom, že v tomto městě došlo ke znásilnění 28-leté Češky. Útočník zatím není blíže znám. Článek začíná s voláním Šok v Drážďanech. Šok v Drážďanech. Těmito slovy začíná článek serveru tak 24 o tom, že v neděli ráno kolem 6. hodiny byla ve slavné drážďanské velké zahradě v rozlehlém parku znásilněna 28-letá Češka. Když ráno běžela přes park, oslovil ji neznámý muž. Když se zastavila, povalil ji tento muž na zem a vrhl se na ni. Jaký nechutný čin doplnil k tomu server deníku Bild. Podle policie šlo o muže ve věku 30 až 40 let, vysokého 1,90 m a fyzicky velmi dobře vybaveného. Šlo o muže tmavé pleti s krátkými vlasy a hnědýma očima. V době útoku měl na sobě útočník bílou košili. Informace o útočníkovi poskytl médiím policejní mluvčí Štefan Gréme, 37 let jemu. Vyšetřovatelé se obracejí na případné svědky a žádají o jakékoliv informace, které jim mohou pomoci ve vyšetřování. Informaci převzaly i další servery Focus Online, DNN, .de a další, ale poskytnuté informace se prakticky shodují se žádostí, aby se přihlásili svědci útoku. Takže vážení přátelé, plíživě, ale jistě zlo, které prostupuje západ, už dorazilo i k nám. Ohavný čin se stal sice v Německu, ale postihl naši krajanku. A to je velmi, velmi zlé a samozřejmě velice smutné. Teď se podíváme na pravý prostor včera vyšel článek s titulkem ČSSD – obyčejný a ostudný populismus. Autorem článku je Jan Bartoň. Jako o populismu nejhrubšího zrna lze hovořit o předvolebním slibu ČSSD řešit bytovou situaci tím, že se zákonem převedou byty postavené developery na stát. To je srpen 2018 ve stylu února 1948. Volební kampaň v hlavním městě odstartovala ČSSD slibem MHD zcela zdarma. Slibuje také nulový poplatek za psa pro zodpovědné majitele a že lidé zaplatí o 10% méně za vodu, plyn a elektřinu. Jeden ze slibů sociální demokracie se týká bydlení. Strana slíbila 2000 dostupných bytů každý rok z přebytků městského rozpočtu. Veřejná doprava, tedy metro, autobusy i tramvaje, by byla jen pro lidi s trvalým pobytem zde. Jako perličku Landovský zmínil, že ČSSD bude lidem v kampani zdarma rozdávat i sladký dezert metro. Budeme požadovat od developerů převedení 10 bytů různých kategorií, kterými město bude naplňovat svoji politiku, uvedl kandidát sociální demokracie na pražského primátora Landovský. Převést určitý podíl stavěných bytů by měl podle Hamáčka developerům nařídit zákon o tom, že nadcházející komunální volby jsou další snahou ČSSD podplácet případné voliče sliby na veřejnou dopravu zdarma, omezení nákladů na bydlení za vodu, energie a plyn o 10% a převedení 10% bytů různých kategorií od developerů na město nemá cenu pochybovat. Takto se chová strana, která počítá s tím, že pokud získá více než 5 hlasů, bude to úspěch. Za takovou smůžku populistických žvástů nejde to skutečně nazvat jiným slovem. Pokud se chci vyhnout výrazům mnohem peprnějším, by se nemuselo vůbec stydět italské hnutí pěti hvězd o kterém česká veřejnoprávní média vždycky neopominou zdůraznit, že jsou to populisté. Výše uvedené návrhy ČSSD jen dokumentují, že klesnout až na samé dno populismu není jenom záležitost Itálie, ale že se naprosto stejné předvolební argumentaci bude dařit i v Česku. Omluvou pro ČSSD není to, že v podobném duchu nyní v Praze argumentuje i SPD Tomio Okamury. Ta ale zvolila hesla typu zařídíme či zajistíme. Prakticky to zřejmě znamená to samé, co sliby ČSSD. Tak tady samozřejmě na to máme jiný názor. Pokračujeme v článku. Ta naznačuje na tvrdo ČSSD, naznačuje na tvrdo způsob, čili jak to chce provést. Výstrahou pro všechny pražské i mimo pražské voliče by však měl být zejména slib ČSSD znárodnit developerům byty zákonem tak, aby v uvozovkách moudrý magistrát mohl tyto byty rozdělovat dle svého sociálního cítění. ČSSD svým otřes populistickým programem skutečně sáhla na samé dno populismu. Jednoznačně se tímto programem diskvalifikovala jako tradiční a státotvorná strana. Tak samozřejmě souhlas, ale spíš bych měla v této souvislosti obavy, jestli nás nezačínají připravovat na to, že budou byty znárodňovány, no a komu asi budou nabídnuty, tak o tom, domnívám se, nemusíme ani moc pochybovat. Tak, a ještě jeden článek na toto téma, který vyšel naproti proudu dnes. Jak fungují nápady socialistů v praxi? David Forbelský. Posledním nápadem našich soudruhů je to, že by developeři měli 10% bytů předat obci, aby ta mohla ubytovat někoho, koho uzná za vhodného. Jak to bude vypadat? Developer naplánuje dům z deseti byty a za každý bude chtít utržit 5 milionů, tedy celkem 50 milionů tržba. V závodce soudruzi, než vám stoupne tlak, je rozdíl mezi tržbou a ziskem. To se bude snažit za každou cenu dodržet, celkem pochopitelně. Taky asi nebude chtít snížit svůj plat, že? Takže jeden byt dá v uvozovkách zadarmo obci. Tím se mu tržba sníží o 5 milionů. Má dvě možnosti buď vyhodit pár zaměstnanců, šedit stavbu, nebo ten odevzdaný byt rozpočítat mezi zbylých 9 platících klientů. Tedy ti nezaplatí požadovaných 5 milionů, ale už 5 milionů 550 tisíc. Takže každý z nich přeplatí o půl milionu víc, aby politik Mohl vypadat dobře. Ale to není vše. I ten politik musí přece chudák z něčeho žít a na to má daně takže si vymyslel a postupně zvýšil daň z nabití nemovitosti. Ta je v současné době, pokud vím, 4%, takže dalších 222 tisíc. A nezapomínejme na DPH. Ta je v případě nesociálního bydlení 21% z ceny bytu. Takže z o něch 5 550 tisíc, to je podle kalkulačky DPH 963 tisíc. 223 korun. Takže, aby politik vypadal dobře, zaplatí mu každý z devíti nájemníků, kteří nemají nárok na sociální bydlení, 1,2 milionu na svého souseda, kterého jim přidělí město. Myslíte, že ho budou mít rádi? Já bych asi neměl. Teď zabrousíme na zvědavce ve zkratce a začneme další chuťovkou z pera nebo z hlav ČSSD. Převálcují na podzim volební žoldáci vůli občanů České republiky? Při projednávání novely volebního zákona se poslanci jednomyslně shodli na tom, že nadále ponechají v platnosti požadavek trvalého pobytu cizince, občana Evropské unie, v obci, aby získal právo volit. Tehdejší ministr vnitra Milan Chovanec od řečnického pultu všechny ubezpečil, že bude platit úprava českého právního řádu. V květnu 2018 však ministerstvo vnitra vydalo metodický pokyn, který obce nabádá, aby do seznamu voličů zapisovali příkaz cizince. Pomlčka občany EU, kteří mají na území České republiky jen přechodný pobyt. Dále, aby cizincům s přechodným pobytem umožňovali i kandidaturu do obecního zastupitelstva dále, aby považovali za platné podpisy cizinců občanů Evropské unie s přechodným pobytem i v případě petic podporujících volební kandidátku a za čtvrté, aby cizince z ostatních členských států Evropské unie, kteří mají pouze povolení k přechodnému pobytu, přijímali i za členy volebních komisí. Hamáček argumentuje předností evropského práva před českým. Český parlament by si tedy měl urychleně vzít příklad z rakouského zákona. Povolení k pobytu právo účasti v komunálních volbách v Rakousku nezakládá. To vzniká až na základě zaevidování hlavního bydliště v obci. Zákon je plně v souladu s právem Evropské unie, protože tato podmínka je stejná pro Rakušany i občany EU. Další článek ze zvědavce ve zkratce Konec promenády v plavkách u Miss Germany. Po Americe se rozhodli také v Německu, že u soutěže Miss Germany se dívky už nebudou promenádovat v plavkách. Oficiální vysvětlení je, že se bude měřit krása duše a ne krása těla. Soutěže královny krásy nesleduji, ale jsem přesvědčen, že promenáda v plavkách k ním patří. Řekl bych, že tvoří základ. Je to smutný vývoj. Jako upíři z nás vysávají radost a potěšení. Po zákazech kouření i zákazy a upozadění ženské krásy. Dost na tom, že za mis byl nedávno, kde si zvolen babochlap a jinde to vyhrála ošklivá černoška na základě barvy pleti. Další Pirhovo vítězství – feminacistek. I když je otázka, Nakolik se na tomto rozhodnutí podílí i strach z muslimáků? Tak to si myslím, že je v tomto případě rozhodující, že je to logicky další krok šíření islamizace. Samozřejmě, to všechno jednou skončí tím, že ženy budou sedět doma a pokud jim vůbec bude dovoleno, aby vyšli do ulic, tak budou zahaleny v o něch černých pytlích. No a jinak je to samozřejmě absurdní, protože některým menšinám je umožněno, aby pořádali průvody, chodili téměř na zí, dělali všechno možné, na ulicích v rámci těchto průvodů a veškerým perverzím je naprosto společnost, naše skvělá, liberální, tolerantní společnost, otevřená, ale promenáda v plavkách bude nebo je již v některých státech zakázána. Opět je to absurdní a je to samozřejmě postupující nesvoboda nebo znaky postupující nesvobody a stejně tak výsměch, ale skutečně brutální, ďábelský výsměch do tváře všem lidem. Mám na mysli ten rozpor, kdy na jedné straně jsou podporována zvěrstva přímo na ulicích, kde to vidí děti, nebo když se podíváte do televize násilnické filmy a filmy, kde v podstatě můžete vidět v takzvaných normálních filmech už tolik v uvozovkách erotiky, která není erotikou, ale je to softporno, které pomalu už přestává být soft. Vedle toho pornografie je také podporována mohutně, ale pěknou holku v plavkách. Na soutěži krásy si prohlédnout už nemůžete. Čili jsou to rozpory, kterými se nám mimo jiné ten ďábelský mechanismus, který prosadili ty takzvané elity, tak skrz něj se nám vysmívají všem do obličeje a my jenom sedíme, koukáme a nic s tím neděláme. Další článek ze zvědavce ve zkratce. Útok na policajty v Katalánsku. Muž křičel Aláhu Akbar. Policie to vyšetřuje jako teroristický čin. Muž vyzbrojený nožem přišel dnes ráno na policejní stanici v Cornell s cílem napadnout policisty. Agresor byl zastřelen, uvedla policie. Podle oficiálních zdrojů byl útočník obyvatelem města Kornela D. Lobregat a v dokladech byl veden jako cizinec žijící ve Španělsku. Zdroje blízké případu informovali, že útočníkem byl Alžířán žijící ve Španělsku. Policie vyšetřuje útok jako teroristický čin. Komisář Rafael Korms na Tiskové konferenci uvedl, že policie útočníka křičícího Aláhu Akbar zastřelila poté, co se mu podařilo dostat do budovy a vytáhnout nůž. Na policejních stanicích ve Španělsku po incidentu posílili bezpečnost. Zdrojem tohoto článku jsou hlavné zprávy.sk a opět výsměch, výsměch všem lidem, protože občané u nás budou brzy odzbrojeni, jinde v západní Evropě odzbrojeni jsou a přitom individua všeho druhu, ozbrojená vším možným, se mohou po městech a vesnicích pohybovat polibosti a bez omezení. Ale když je ohrožena policie, která tedy má zbraně nebo jejíž příslušníci mají zbraně, tak v důsledku toho si na té stanici ještě posílí bezpečnost. Ale člověče, ty choď neozbrojen a dělej, co umíš na ulici. Plné všelijakých individuí. Další článek. Chorvatsko. Ve srovnání s minulým rokem se počet migrantů zvýšil o 26 Počet migrantů za prvních sedm měsíců vzrostl ve srovnání s minulým rokem o 26%. Počet pašeráků s lidmi vzrostl o 50%. Migrační cesty přes muslimskou Albánii a dále přes Muslimskou Bosnu a Hercegovinu až k chorvatským hranicím jsou podle Chorvatského ministerstva vnitra zcela volné a migrantům v průchodu nic nebrá. Karlovacská policie potkává skupiny migrantů podél celé hranice s Bosnou a Hercegovinou. Jsou ve vesnicích, v lesích, v Polích a směřují ke slovinským hranicím. Zdrojem této zprávy je www.fde.com. A opět Německo, tentokrát Düsseldorf. V pondělí ráno ubodal iránský migrant na ulici německou ženu. V pondělí cirka v 7.30 ráno ubodal iránský migrant na ulici 36-letou německou ženu. Očitý svědek vypověděl, že žena běžela přes potok a volala o pomoc a za ní běžel muž s nožem a co si křičel. Vrah nejdříve byl ženu pěstí do hlavy a když upadla na zem, začal ji bodat nožem. Zranění ženy byla tak vážná, že zemřela dvě hodiny po převozu do nemocnice. Další svědek migranta sledoval a jeho byt nahlásil policii. Jedná se o íránského migranta, kterého však policie v bytě nenašla. Pachatel je zřejmě na útěku. Zdroj článku www.pi.news.net Takže to byly vesměs neradostné zprávy ze serveru Zvědavec ve zkratce. A na serveru idnes.cz e z něhož Téměř nikdy nečerpáme. Vyšel včera velmi důležitý článek s titulkem Konec her na vojáky. Směrnice o zbraních se dotkne i těch historických. Radek Balcárek je hlavním pořadatelem každoroční rekonstrukce bitvy u Hradce Králové z roku 1866. Nedávno jsem si spočítal, že moje projekty už navštívil milion lidí, uvedl. Když Česko převezme Evropskou směrnici o zbraních, tak Balcárkovy vojenské linie zřejmě prořídnou. Samozřejmě, že naše ládovačky představují menší problém než samopal. Přesto si naši členové budou muset nově opatřit zbrojní průkazy a protože ne všem už bylo 21 let, tak se někteří kvůli tomu nebudou moci zúčastnit. Kromě toho si místo historické bitvy budeme muset nechat schválit jako střelnici, což stojí desetitisíce korun, odhaduje Balcárek. Šestašedesátníci v uvozovkách, jak si říkají nadšenci zajímající se o prusko-rakouskou válku, jsou na tom ještě dobře, ale jejich kolegové, kteří předvádějí druhou světovou válku, už nebudou mít čím pálit, až jim doslouží současné rekvizity. Leda by si opatřili speciální výjimky. Podtitulek 80 tisíc signatářů. 80 tisíc lidí podepsalo v posledních čtyřech měsících petici proti Evropské zbraňové směrnici. Česká vláda ji přejímá skrz nařízení vlády, které se dotkne i historických zbraní. Na černé listině bude třeba samopal, který střílí slepými tedy znehodnocená zbraň, používaná třeba při rekonstrukcích bitev. Nařízení drasticky omezí tzv. expanzní zbraně, lidově řečeno slepé zbraně, které používají zejména příznivci vojenské historie k rekonstrukci historických bitev a realizaci akcí klubů vojenské historie. Upozorňuje Pavel Černý, prezident Ligy LIBE, která zastupuje majitele zbraní a stojí za peticí. Expanzní zbraní může být třeba i samopal vzor 58, který střílí slepými náboji. Stojí kolem 8 tisíc korun a lze ho koupit bez zbrojního průkazu. Evropskou unii totiž vyděsili teroristé, kteří spáchali v Paříži atentáty původně znehodnocenými slovenskými samopaly ty šlo opravit v úvozovkách zpátky na funkční zbraně. České zbraňové předpisy jsou ovšem i dnes přísnější než slovenské. Ministr vnitra Jan Hamáček, opět ho zde máme, návrh na řízení týkajícího se historických zbraní předložil vládě 9. srpna. Spolky i úřady mají čas do konce srpna na připomínky. Příslušná evropská směrnice začne platit už 11. září, nicméně Česko ji určitě bude zapracovávat déle. Vláda si k ní dostane během podzimu. I David Karásek ze známějšího Združení držitelů zbraní Lex potvrzuje, že černý ve svých obavách nepřehání. Týká se to zejména klubů, které se zabývají novodobou vojenskou historií, tedy první a druhou světovou válkou. Nejvíc to dopadá na expanzní kulomety a samopaly, které oni používají míní karásek. Jak bude vyhláška fungovat? Zbraně se dělí do kategorií podle písmen od A, zakázané pro veřejnost, třeba samopaly, které smějí mít jen policisté a armáda, až po D, Což jsou neškodné poplašňáky, zbraně, které udělají maximálně hluk. Když bude platit nová vyhláška vyhovující evropské směrnici, tak některé napodobeniny zbraní přejdou z neškodného D do kategorie těch zbraní, které napodobují znehodnocený samopal bude jako áčko stejně samopal. Stačí, aby při výrobě řemeslník použil některý takzvaný hlavní díl z klasického samopalu, třeba hlaveň, což se dnes normálně děje a ničemu to neodporuje. Samozřejmě, že taková replika už nejde nikdy předělat na funkční samopal. Mluvčí ministerstva vnitra Hana Malá potvrzuje, že nařízení opravdu na vojenské nadšence dopad mít bude. Upřesňuje pouze, že stávající zbraně budou smět dosloužit, ale střelci už si nové nebo nově žádné takové nebudou moci vyrábět a kupovat. Nové technické požadavky na expanzní zbraně se budou vztahovat na zbraně, které budou nově uváděny na trh, nikoli na ty, které již nyní re reenaktoři, to jsou kluby armádní historie, drží, uvedla malá. Podtitulek Historie nezabije. Kluby vojenské historie spustili vlastní iniciativu nazvanou Historie nezabije, aby se proti nechtěné směrnici mohli bránit. Doprovází ji i sugestivní internetová stránka. Píše se tam mimo jiné, že Evropská směrnice se dotýká 11 350 natřenců, kteří se zabývají vojenstvím a klubového majetku za 450 milionů korun. Iniciativa své členy v uvozovkách mobilizuje na internetu opakujícími se hesly. Voláme mušketýry, indiány, šestašedesátníky, československou armádu. S podtitulkem Jde i o vaše zbraně. Na této iniciativě se podílí i v úvodu citovaný Radek Balcárek. Směrnici o zbraních schválil Evropský parlament v březnu 2017. Česko na ní kromě aktuálního nařízení vlády o historických zbraních reaguje i novelou zákona která například zkracuje platnost zbrojního průkazu z 10 na 5 let. Milí přátelé, to je z dnešního letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, pustíme si nějakou písničku, no a potom předám vysílání do studia Beta panu Vladimírovi Kapalovi, který ve studiu přivítá pana Tomio Okamuru. Já vám přeji krásný večer a příjemný poslech našich dalších pořadů. Mějte se hezky.